20 let od úmrtí vynikající zpěvačky Zuzany Navarové, tak jsme si rozhodli, že prostě uděláme pustu Zuzaně Navarové a akce se natolik vydařila, že jsme si řekli, proč to neskusit i další ročník a proto podsta Vabimo Rivolovi. A chtěli bychom v tom dál pokračovat, protože se nám líbí ten koncept a i lidem se líbí tyto akce. Možná modrý bránem zavolá. Hej, slunce mává zlatou nití. On zemřel v roce 95, takže má vlastně 30leté výročí a je pravda, že mu to vychází jako narození datum. Úmrtí si nevzpomenu teďka, myslím si, že to je narození. Už máme nějaký ten ročník za sebou, co se týče festivalu Hukovalský potlach. Říkali jsme si, že zkusíme udělat ještě nějakou další akci, takže právě proto vznikla ta podsta, ale ten festival Hukovalský potlach díky tomu, že už letos bude 7. ročník, tak už nějaké ty zkušenosti jsme získali a věděli jsme už zhruba, jak by ta akce asi mohla vypadat. Ten výběr jsme pozvali protože každý má trošičku nádech toho Vabiho Rivoli, ty kapely. Vabi Rivola měl obrovský zátah do různých stylů a Alibaba hraje podobný styl, Z ničeho nic, to byl na začátek, DNA Brno hraje podobný styl, Roman Horký ho znal osobně a vlastně zaspívá jeho písničky a Tempody vlak jedou taky v jeho šlep jejich ten styl hudby. Proto jsme oslovili a oni přijali a přijeli. Funguje to tak, že jsme poprosili kapely, ať minimálně jednu skladbu zahrajou od Vabiho Rivoli, potom můžou zahrát své skladby a kapely se toho chytly, že zahrali více těch skladeb, což bychom taky rádi, protože si lidé zaspívají známé skladby od Vabiho. Mít chleba z růží, kámen, skytek mít a terníkový kytary mít hlas a noci hlovejch mraků nechat znít kus větru snad a skamenělej čas. O Hukovalském potlachu jsem slyšel, byl jsem rád, že mě oslovili a že jsem mohl přijet a se zahrát několik písní. Já jsem začal jako velice brzy hrát na kytaru v nějakých 13 letech, což bylo v roce 77. A v roce 78 jsem se potkal s Vabi Rivolou jako 14letý. A nejenom s ním, to nebyl jenom Vabi, to byl i Kapitán Kid, to byl Tonda Linard, to byl Vabi Daněk, ten byl teda mladší, o hodně mladší než oni. A tady s těmi opravdu jako legendami, no a tak jsem po jejich boku hrával, protože mě vlastně v roce 79 dala lano brněnská kapela Karabina, se kterou jsem začal zaskakovat jako 15letý. A pamatuju si naprosto všechna tady ta období Vabiho Rivoli, takže dokonce jsem s Vabim v roce 85 až 86, ty 2 roky jsem s ním hrával, když to bylo někde blíž na Moravě, ale i v Čechách, tak jsem ho hrával do jeho písní solovou kytaru. Takže jsem s Vabim vystupoval i na jevišti a potkávali jsme se de facto velice často. A ruce stvrdlý láskou na kámen, mít z kamarádství postavený hrad. Myslím si, že Vabi Rivola byl právě příčinou toho, že jsem začal nakonec skládat písně, protože mě ty jeho písničky strašně oslovovaly. Tak jsem se tehdy jako 16letý hoch pokusil o nějaké prvotiny. No a začalo mě to docela jít, protože jednu z mých prvních písní ta prošla až do celostátního kola autorské porty. To bylo v roce 80. Ta písnička se jmenovala Podzimní symfonie a když jsem se dostal mezi těch 10 vlastně vybraných skladeb, tak jsem to jako 15letý považoval za strašně velkou poctu,
když jsem byl mezi těmi opravdu slavnými jmény zařazen, tak jsem si říkal, no tak mohl bych v tom pokračovat. No a nakonec to vlastně jak vyústilo i v tomu autorskou portu v roce 88 za píseň Bráchovi, že? No a pak to pokračovalo, no a píšu doteď, no. Dnes už mám na kontě těch písní několik stovek, myslím, že 350. Po letech, kdy pořád byl jen sám, vandrák si rád dlouhou cestu zkrátí. O Potlachu tady prvně slyšel nebo zachytil nějaké zprávy na Facebooku skrz třeba kamarády, co tu hráli třeba z kapely Přístav a tak. Ale spíš bych řekl, že je to opačně, že Potlach se dozvěděl o nás a že nás oslovili, jestli bychom sem přijeli zahrát. Učíme se hrát a běhat po strunách, na kolenou stát a klečet na špičkách. A nesmíme to vzdát, i když nemáme svůj den, i když chtěli bychom jen tiše zmizet v peřinách. A tak znovu a dokola hledáme svůj vlastní hlas. My hrajeme vlastní muziku, autorské věci, ale začínali jsme na převzatých a shodou okolností písnička, kterou tady i dneska budeme hrát, Břehy mé duše, tak byla v podstatě první písnička, kterou tahle kapela jako naskoušela. Tehdy já jsem ještě ani nebyl členem kapely, holky začínaly, když jim bylo nějakých 13-14 let. A tak Břehy mé duše od Rivoli byly v podstatě základ tehdejšího prvního repertoáru. Jinak to bude vlastně takové naše klasické vystoupení. Říkali jsme si, že jestli to nějak jako velmi se snažit stylizovat tímhle směrem, a pak jsme si říkali, že DNA je prostě DNA a hrajeme to, co hrajeme, a proto jsme sem vlastně přijeli. A věříme, že proto si nás taky pořadatelé vybrali, takže asi nám nedávalo smysl hrát najednou něco úplně jiného. Že jen chtít nestačí. Překvapilo nás publikum, super lidi, velmi vřilé přijetí. Na to, že jsme v podstatě moderní moravský folk, tak nás místní publikum přijalo, myslím si, že velmi slušně. Hrálo se nám skvěle, perfektní zvuk, perfektní odezva, prostě co víc si přát ze strany muzikanta. Suchá růže až z Jericha ti připomíná cestu, kterou prstem v mapě nekreslíš. Každý v kapele je nějakým způsobem kolem toho Janáčka poměrně zaměřený už jenom z toho, že jsme všichni z okolí Brna. Dokonce moje manželka má vystudovanou Janáčkovou akademii muzických umění a tak dále, takže přece jenom je to věc, která nás spojuje. A trošku jsem podezříval organizátory, jestli není to ten důvod, proč nás sem pozvali, aby nás spojili do toho sálu k tomu Janáčkovi, aby přivezli přímo Brňáky. Ale tak to musím ještě zjistit. Hledám krásy vlkodlaků, co si mě stejně najdou, i kdyby mě ani jeden neznal. Hrálo se nám skvěle, všichni si to pochvalujeme, výborní lidi, publikum krásně z něho dělá cítit energie a zvuk perfektní, moc jsme spokojení. Proč nemáš nikde stání, co ti to popohání, od kytky ke kytce lítáš, oči máš bolavý. Zahráli jsme písničku To bude asi tím, která se nám tak líbila, že je tak jako trošku do swingu, což jako konvenuje s tím, co hrajeme. A líbilo se nám, že vlastně to zpívají zpěvačky, takže to mohla zpívat Jarka. Vím, že lásku neuznáváš a lampy plynový jsou pro tebe jen stín. My samozřejmě rivolovky, ať už od Babiano, Mikio, to ani nerozlišujeme, jako hráváme takhle uvolně nebo podobně. A tohle tak napadlo Krbyho, našeho kytaristu, a řekli jsme si super. Jak zavolám, když ráno vrle vystrnul hlas, tvůj
Večer je připravený na provaz, který se houpá blíž a blíž. Valcký potlach natrefil na nás a pokud vím, tak jsme se s ním seznámili na Moravském Vrabci. Tam nás oslovili s tím, že by nás potom chtěli oslovit do budoucna. Já jsem z muzikantské rodiny, takže ty písničky mě provází takřka od mala, nevím, jak u kluků to je. Písničky jako nás provází celým životem, takže jo. asi Tereza, například, to je prostě nesmrtelná písnička. Já jsem Peťu oslovil, protože vlastně na Bystřička, starý dobrý western, tak tam jsem byl pozvaný, vystupoval jsem tam solo a potom vlastně na večerním hraní jsem tam viděl tady toho kontrabasistu Peťu, který mě vlastně oslovil a když jsem vlastně na Bystřičce dostal nabídku na Stodolu festival, tak už jsem tak nějak tušil, koho oslovím, že bych tam chtěl doprovod. No a nakonec v páteční večer, den před Stodolou, před samotným festivalem, jsme se potkali i s Honzíkem, nebo oni dva se znali, já jsem jich neviděl. A u táboráku jsme se tak zahráli. No a hodinu před vystoupením mě Peťa říká, mám nápad. No a říkám, jaký? No, vzpomínáš si na toho Honzu, který s náma hrál u toho ohně? Já říkám, no, tak to je dobrý nápad, ale jestli chceme hrát ve třech, tak okamžitě zkouška. Takže hodinu předtím opravdu jsme poprvé zkoušeli, dali jsme se dohromady a vystoupili prostě na festivalu Stodola, kde jsme se vlastně opravdu z ničeho nic dali dohromady. Ten nejstrach, ten právo má, aby řekl o něm šerif byl to chlap. Tak naposled pohled na slunce smutným úsměvem. Život je boj a ty zlo předčasně prohrál. My nemáme vyhraněný styl a snažíme se právě probudit písničky staré, které se moc nehrají. A i podle toho vznikají naše písničky možná jako různého stylu trošku. Není to úplně stejné. Je to takové prostě, co nás baví a co nás zaujme. Za spohodem hladím prach na oknech, prach 5 teď vzdálených dní. Pak slovem sklo orosí horký dech, když řeknu si, tak toho holka nech. Tvůj noční vlak je dneska poslední. Mám to tady přirosto k srdci, ty Hukvaldy a vůbec máme tady blízko a máme ty Hukvaldy rádi už jako Hukvaldy jako takové, ale i tady ty akce, které tady pořádá spolek Hukvalský potlach, a kde jsme si teda jednotlivě mohli už všichni zahrát i s jinýma kapelama. Takže když jsme slyšeli o tom, že bude akce Podsta Vabimu Rivolovi, tak jsme si říkali, tak tam přece nemůžeme chybět. No, já si vzpomínám, jak jsme si říkali, že už nebudeme tolik hrát, jakože bylo to hodně fakt a teď jsme řekli, trochu si dáme odpočinek, ale dohodli jsme se, že na festivalku, který se nám bude líbit a je takový srdečný, takže si rádi zahrajeme a to se trefilo tady do Hukvalského potlechu. My máme kapelu Forfolk, v Rumunzvíky měli kapelu, která se jmenovala Dřevo a struny a taky tady vystoupili, myslím, že na úplně prvním potlachu. A my teda jsme tady vystupovali loni už právě na akci Podsta Zuzany Navarové, jako kapela Forfolk, protože taky máme rádi ty písničky Zuzany Navarové. A tak prostě, když tomu Šešovi to tak v té hlavě se zrodilo to, že by to zopakovali, tuhletu akci, jako ty pocty na tom jaře a říkal, tak asi uděláme toho Vabiho, ten by měl 90. Tak jsme si tak vnukli takový nápad, že teda bychom si tady rádi ještě někdy zahráli v tom původním složením jako ten polivák. Slunce má zlatou nití, posmíchej, dokud září nad hlavou. Zavolej kamarády, oheň svítí. Taky jsme zařadili písničky od Mickeyho Rivoli, který má dneska narozeniny 12. dubna,
takže i na jeho počest jsme právě zařadili písničku, kterou napsal Miky tehdy o Vabim, co zbývá. Dokonce jako jsme zase i poctění to, že bude tady nová akce na Lupaldech a budeme tady mít takový vánoční koncert v prostorách bývalého Ravína, takže na to se taky těším. Že jinak každá kapela si tu vždycky zahraje na Zlatském Poplachu jenom jednou a my takovýmhle myškama už vlastně s Ajou nebo i Bruml už si tady zahrajeme po několikrát. Co ti zbývá, když se jeden díl dočte na poslední stránce a druhý už nenajdeš v poštovní schránce, v noci do stropu koukáš a mizerně spíš, co zbývá, co ti Ten Pody vlak, které se poskládalo, dostalo nabídku, aby hrálo v Lucerně v Praze, ale oni řekli, že by chtěli hrát někde v místě a nejlépe na Hochwaldech. Když jsme jim to řekli, tak řekli určitě na Hochwaldech, ne do Prahy. A co je taká srdcovka, že Roman Horký to vzal jako za své a taky řekl, já letos žádné rivolovky hrát jinde nebudu, než jenom na Hochwaldech. Tenkrát, když si mi Terezo řekla, tenkrát ptal jsem se Terezo, naposled, prodám se tím hrozným městem sám a vím, že Terezu už nepotkám. Jen já tu zůstal s prázdnou ulicí a osamělý město mlčící. Řekni, kolik je na světě, kolik je takových měst. Řekni, kdo by se vracel všude tisíce cest. Tenkrát, když si něco řekla, že já nemám. Tenkrát dal jsem se Terezo, kolik dám. Naposled. Je pravda, že jsme byli 4, teď nás je 5 v základu, v hlavním, a potom dalších 25-30 lidí je okolo nás, kteří nám pomáhají, a potom jsou hlavně, kdo nám pomáhá, jsou skauti, kteří tady nám ve velkém už pomáhají, a škola a kamarádi, co to chcou taky být součástí toho. Je to srdcová záležitost, to prostě bez toho nejde. Je fakt, že si nikdo nenárokuje žádnou odměnu. Do teďka, co jsme udělali akce, a nikdy to po nás nechtěli, takže jsme i za to rádi. Proto vůbec tohle může plynout, protože to není na základě financí, tahle ta akce, ale na základě, ať si to lidi užijou tu kulturu. Neděláme to pro výdělek, prostě děláme to jako srdcaři. Ta škola je natolik krásná, natolik prostě opravdu je krásná. Ty prostory, které oni nám nabízejí a které se nabízejí, abychom tady ty akce dělali, tak prostě proč to tu nedělat? Nádherný sál, nádherné zázemí. A ještě k tomu pracovníci školy, když nám vychází 100% vstříc. Proč nemáš nikde stání? Co tě to popohání? Od kytky ke kytce lítáš, oči máš bolavý. Dopisy nedostáváš a samotinkej spáváš, do oken nocí ti hvízdá, tulák vítr, tulák vláš. To bude asi tím, že lásku neuznáváš. Máme teďka na podzim jako standardně hlavní vlastně festival Potlachu. To je hlavní akce, která bude jako mezi prvníma hlavní zase hudební akce 6 kapel. My v podstatě pořádáme 2 divadla za rok, pořádáme už minimálně 2 cestovatelské přednášky, většinou jsme stihli 4 za ten rok. Děláme potom akci zajímavou pro základní lidové umělecké školy, kde je pozýváme na
V září první víkend pozýváme, aby si zahráli poprvé třeba na aparát. Tam ji nazvučíme, jsou to 3-4 kapele, pak dohrává nějaká známější kapela, to jim pomáháme. A děláme ještě vánoční advent, takže to je taková odměna za celý rok. Tak pozveme, v podstatě přijdou všichni Hukvalďané a Rychaltišťané a všichni do tu bydlí, 90% místních a vlastně si to tak jako užíváme i my, pořadatelé, ten konec. Už jsme to nějak dali dohromady. A marný plány spřádáš, sám se sebou se hádáš, když na rozloučenou máváš, holce, kterou jsi neměl rád. Moc děkuji, že pomáháte a moc si toho vážíme, že pomáháte. A opravdu je to velmi důležité, protože ta podpora té kultury by bez vás asi nešla, takže si toho zase váží i ty kapely, což my slyšíme nazpět. Takže tím chci poděkovat i za kapely, které si toho váží, že to vůbec hrajou a jde to od nich slyšet a taky děkuju pořád na tom svém vystoupení tady na pódiu. Především bych chtěl poděkovat obci Hukvaldy, která nás finančně podporuje a musím poděkovat škole a paní ředitelce Alence Levové, protože když my přijdeme vždycky s nějakým šíleným nápadem, tak ona se toho nebojí a prostě jde do toho s námi a jsme rádi, že můžeme využívat děti ze školy, místní skauty. Další poděkování patří sponzorům, kteří nechtějí být uvedeni a prostě kteří jsou anonymní dárci. Zdravíme tady i naše různé přátelé a kamarády a ty už taky tady jsou podruhé třeba i a přestože to je trošičku třeba i já muzika, než to bylo loni na té Zuzaně Navarové, tak ti lidi přišli znovu, i když je to trošku o něčem jiném, což jsem si myslel, že se to publikum obmění, že přijdou spíš ti příznivci toho Hobouza, toho Wabiho a více těch trampů, ale jde vidět, že ti lidi prostě mají rádi tady asi písničky napříč žánrem a to je fajn. To ještě trošku jinak, protože vám se povedlo, nebo tady v Valdech ten festival, co není samo sebou, že tady lidé chodí za atmosférou. Že v zásadě mají důvěru pořadatelům, že tady budou kapely, které si bude líbit, ale úplně to nezajímá. Že zajímá to, že se tady cítí dobře a že tady rádi prostě přijdou. Jsou tady a znají se. Myslím si, že všichni se už znají. Takže to je klobouk dolů, to je totiž to je taková úplně ta třešnička na těch festivalech, které jsou proto dobré. No. Hej na kohoutu a Bůh víkend, zachraňte koně, křičel jsem 1000krát. Šel jsem jen pro ně, bránil je nejvíckrát. Už jak jsme připravovali teda poctu Wabi Rivolovi, tak jsme si říkali, co v příštím roce. A napadlo nás, že bychom třeba mohli udělat další poctu a nabízelo se pocta Davidu Stypkovi, ale nakonec jsme z toho couvli, protože jsme věděli, že těch akcí, co se týče kolem úmrtí Davida Stypky, vlastně příští rok bude mít 5. výročí od úmrtí, tak jsme si řekli, že ne, že těch akcí bude hodně, tak jsme si řekli, zkusíme udělat nějakou zajímavou akci a napadlo nás pocta Haně Hegerové. Víme už i datum, 28. března a hlavním tahákem bude písničkářská Kačí. Budeme rádi, když lidi budou chodit na ty kapely, které oslovujeme a když si vždycky z toho vezmou nějaký hudební zážitek. Wabi byl taky nesmírný poeta. Myslím si, že já bych byl velice pro, kdyby dostal třeba nějakou Nobelovu cenu za mír, za texty, protože jeho texty byly fantastické. A jeden teda velice podařený text i z melodií, která je ta písnička má nejdelší název ze všech písní, které znám. Jmenuje se Břehy mé duše jsou pokryty zetlelými zbytky uhynulých lásek. Já vám ji zahraju, protože to je taky velice krásná, milostná píseň, takže dívky, ke kterým měl Wabi Rivola taky velice kladný vztah k dívkám, tak naslouchejte pocitům jednoho stárnoucího muže. Víš, proč chodí láska pozdě spát? Víš,
chodí do tvých snů si hrát. Víš, kde zůstávají vlaky stát. Víš, proč smích ti padá na kabát. Ty dobře víš, kde začíná konec tvých dnů. Víš, proč týden má jen 7 dnů. Víš, kde končí cesty písčitý. Víš, kdo mívá čelo vrásčitý.